Valašsko-mezříčská společnost PVO Czech Republic uspořádala 6. října pro své zaměstnance netradiční koncert vsetínské kapely Stram a slovenské kapely No Name, a to při příležitosti slavnostního otevření nové haly Lisovny. Návštěvníci dostali pozvání do nové výrobní haly, která se na jeden večer proměnila ve velký koncertní sál. Krávy tady, pása už vyda. O co si tvrdí, tehdy byl chleba. Společnost PVO Česká republika dokončila v tomto okamžiku investice zhruba za 11 milionů euro a při této příležitosti, když jsme dostavili halu a nainstalovali nový lis, tak jsme chtěli našim zaměstnancům poděkovat. Úvod programu patřil vsetínské rockové kapele Stram. Stačilo jenom odehnat žabu, večer sa zemňáky zeleli kýšku, mařena nezvala, že nemá výšku, a když sa hnojilo to šleda, tak hnojem. Zazněly největší hity skupiny, která vystupuje na hudební scéně již 25 let. Slavnostní večer měl i benefiční ráz. Je to naším dobrým zvykem, že když něco takového organizujeme, tak vybíráme spíš takové symbolické vstupné. Nicméně v tomto okamžiku to byla částka poměrně vysoká, 80 tisíc, a já jsem rád, že jsme našli potřebné lidi, kterým jsme tuhle částku mohli darovat. Jak jste vybírali, komu dáte? Zatáhli jsme do toho naše zaměstnance, takže ve třech případech nominovali ty příjemce toho daru naši vlastní zaměstnanci, kteří ve svém okolí je vybrali, a v jednom případě to byla žádost, která přišla na naši společnost. Na řadu přišlo i ocenění vítězů firemního turnaje ve stolním tenise smíšených dvojic. Hráli jsme v naší pingpongárně, kterou jsme zřídili pro naše zaměstnance. Byla to první taková vlaštovka, ale v té soutěži budeme pokračovat. Začali jsme turnajem smíšených dvojic, kde hrálo 9 týmů. Samozřejmě jsme bojovali jako lvi, ale především jsme si to pekelně užili. Zažili jsme kopec randy a to na tom bylo to nejkrásnější. A vítězové soutěže nastupují na pódium na 3. místo tým Smajlíků, Danka Navrátilová a Vít Valíček. Danko, děkuji, že jste mě vyhrála 3. místo. Na 2. místě Slivovica Fly, Jana Zavadilová, Michal Kubíček. A na 1. místě Simply Dress, Leona Skrývalová a Petr Šimčí. Já bych poprosil paní Veroniku Morgan, naši HR manažerku, aby vlastně nám, protože já se teď přiřadím, aby nám předala cenu. V téhleté sestavě se zúčastníme z krásné společenské večeře. V soutěži jednotlivců si pohár za absolutní vítězství odnesl Luboš Sobotka. Ještě jednou děkuji, hodně štěstí, pánové, a uvidíme se v příštím kole. Přesně úderem 8:30 večer přišel vrchol programu. Koncert slovenské skupiny No Name. Frontman kapely Igor Tymko přivedl do Varu téměř 2000 fanoušků. Novou výrobní halou zněl rock, jak se patří. Je to kapela, která je všeobecně oblíbená. My jsme se samozřejmě snažili trefit do vkusu všech a myslím, že se nám to povedlo a pánové jsou naprosto fantastičtí. Jsou úžasný, je v tom energie, je v tom život, lidi se baví, úžasná atmosféra, vynikající. Přišla jsem s manželem a kapela je vynikající. Je to parádní, je to pecka prostě, nemám slov. Dneska je to moc pěkné, no. Už to dělám přes 9 let a moc se mi to líbí, no. Co na to říkáte, že No Name naživo? Je to něco pěkné, no, ještě jsem to neviděl, no. Ale líbí se mi to.
A tak nechyběly přídavky, autogramiáda a společné fotografie s fanoušky a hlavně faninkami. Morava je zasnubená země, my jsme si toho vědomí a Moraváci jsou taky vědomí toho, že to nich víme, takže podle mě oni už vědí, keď ideme hrať k vám, že čo od nás čakať a že to bude, ako sa hovorí, paržba. Hráme úplně čas na takéto party hodinu a pol a dneska jsme těch 90 poctivých minut odohrali, takže samozřejmě okrem těch největších hitů zaujímají aj novinky nějaké, život, který se hrá v rádiách, povedz mi, s láskou, ale aj tie staré žily, čím to je. Takže uplietli jsme to tak, aby to bylo dobré, aby to malo dramaturgický oblouk, každý, kdo tomu trošku rozumie, tak ví, že musíte nějak začať, někam to smerovať a potom to prostě zabiť, ako sa hovorí. Jak reagovalo publikum? Byli ste spokojní s odezvou? Štandardně byli úžasní. Jak se hraje ve výrobní hale? Není to tradice, není to obvyklé? Byla třeba nějaká akustika jiná, nebo museli jste si nějak přizpůsobit těm prostorám tady? No, ta hala je na to, na čo slouží, určitě perfektná, ale na ty koncerty je velmi nevhodná. Naštěstí dneska jsou už tak technologie a také věci, že akusticky se to dá uhrať, pokud máte svůj tým, svojich techniků na pódiu, jako keby svůj celý backstage management zadu vedia, čo urobiť a svojho zvukára najpodstatnějšího vepředu. Takže pokud ten aparát je dobře nastavený, tak viete aj tu zlou akustiku oklamať. Najbližšie plány, doufám, že se uvidíme zajtra ráno doma s manželkou a s deťmi. Všetko dobré a nech sa darí. Dnes už ve výrobní hale PVO Czech Republic vládne opět pracovní ruch, ale vzpomínky na báječný koncert zůstanou ještě dlouho v paměti.